V obci Radouň se díváme na fotografie, které nám ukazují rekonstrukci židovského hřbitova. A této kaple, která tady stojí před náma. U kaple je nápis, že hřbitov byl založen mezi lety 1788 až 89 k pohřbívání souvěrců z Radouně, z Dubé a ze Štětí. A sloužil do roku 1938. Tady máme pohled na ten hřbitov. Tady máme nějakou další ceduli ohledně hřbitova. To je v podstatě stejná a hřbitov mám obavu, že bude zamčený. Nebude. Takže do něj takhle rychle nahlídneme. Vidíme tady klasické židovské náhrobky s nějakým tím sanskrtem. A uvnitř té kaple, když se ještě nahlídneme potom, tak to vypadá, že tam je nějaká expozice. Ale asi otevřeno pouze v nějakých daných termínech. Tady vidíme krásně i s židovskou hvězdou Adalberta Bendy hrob. Takže je to takto nad městečkem, opravdu na poměrně vysokém kopci. Ten hřbitov je částečně obnoven, jak bylo na fotografii. A ta kaple uvnitř, když se podíváme, jak jsem říkal, tak ta má nějaké fotografické panely, na nich je zřejmě vidět, jak probíhala obnova hřbitova. Na zemi je potom vyskládána mozaika židovské hvězdy. Takže židovský hřbitov Radouň.